Ty málo, jo? A netočí. Dobrý, stačí. Nestačí to koukání, když jsem koukal, tam si zapítně tak vláze. Koukáte na televizi. A to věcí, prostě chtěl působovat na On včera právě fukal. No, ne, u policajtu ne, ale jako fukal, tak. Přeci, no. Ameriky. Ano, tady. Tady na konci ještě předvedeme. Děkuji. Tak, ne. Co půjdete ještě rozkouknout? Tak musíte. Tak zase, že to prostě to je. Amerika. Dobrý. Dáš to potom do toho. Potom se přijde tak zítra, tak to asi tomu byla nebudeš. Tak to bude ještě teplý, ne? Pavel, říkaj, teď počká hodinu ještě a pak je to vezme. Doči nemůžu, na hodinu je tam malá, toho to bude opravdu zejít. Dvojku bych tady hodně počkal. To by pak jako nějaký zejít. No, který vykořistal svůj čas, to na letky vlastně. Jste měli studenou stranu zelenou nebo teplou? Nevím. Nebo rovný, ne jako karantu teda. Jako rovný. Kalta to nebude. To je škoda, ale. Noutkem, jo? Na víno. Ale bys tam měla hubičku, aby do toho chytli šličky. Jo, ta hubička to nepřekáží. Tak to udělej s hubičkou, no. Tak se mě neptej. No, že by se to více učilo ještě, no, tak někdy se to třeba může růst. Tak to udělej s hubičkou, no. Jo, takový hubičkou, malou hubičkou. Toho moc neděláte teda, ale. Akorát koukáte. Tak máme rádi, děláme to nejdůležitější. Že kritika z vlastních řad, jo. To je nejlepší, máš to. Jo.
Zdobení to postavu úplně celý. To vypadá pěkně a teď to poděláme. Originál to bude v každém případě. Potom dělat. Pavle, řekni tady pánu Mati, udělej tu žárovku do toho zadního světla. A to si musíš dodat tvoje vlastní váku. Jo, to je váš český nápad. Jeden dělá. Tak si připravte. Vždy připravit. Jo. Tady jo. Tady z pravé strany. Tu šroubovici, tu linku. Útokám, jako tady teda někde na to hrkne. Ne, tady a dopředu. Ty vole. Ne, a nemáš tak píšťal. A volně. Teď. Máš respekt, veď? Pěkně, jak to žhaví. Další díce na hranolky. Jednou. Ještě jedny má.